Že jestli chcete ještě něco, tak já musím, že jo? Co mám dělat? Samozřejmě. Já moc rád ještě zahraju. Já bych dal teďka písničku, takovou moji srdcovečku, no, trošku jako... Já si s dovolením přeladím tady to juk. Protože tím vedrem se stávají ze strun úplně jiné struny. Tak jo, tamhle ještě jednou děkuju za krásné poledne, odpoledne. Já jsem strašně moc rád, že jsem tady mohl dneska poprvé vystoupit, vy jste mi hrozně moc překvapili, že jste mi tak přijali, strašně si to vážím, děkuju moc za to. A poslední věc ode mě pro vás je taková pozvánka, protože to je taková, řekl bych, průvodcovská písnička. Já bych tohle písničko vás chtěl provést v naší ulici, já doufám, že to bude se mnou. Se Sebastiánem, toužil, znáte určitě, s mýma kamarádama, takže věřím, že se uvidíme. S kým se uvidíme? Ukažte se mi, že se s někým uvidíme. No paráda, tak to bude asi plno, se moc těším. Takže jo, a úplně na závěr, pojďme si ještě společně zařvat, vykašlete se na to, co si kdo vás myslí, tady nejste v žádné trapné soutěži, pěvecké ani talentové. Takže pojďme to zkusit, že já něco zaspívám a vy to na mě zazvete, OK? Tak super. Takže jo, naladíme se na to a jdeme na to, začínám já, pak vy od mé. Já řeknu ejo a vy řeknu ejo a řeknu bam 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 a vy řeknu ejo a řeknu ejo, tak řeknu bam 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 bam.
tak řeknu je. Teď my! Neslyším nás? Okej, a nám se to společně. On se zblázil docela. Ten kluk mimo je. Vůbec není jako my. A všichni? Okej, teď to obrátíme, vy zaspíváte. Oh. No a jsem za to rád. A úplně na poslední kivoc. On se zbázil docela. Ale ten kluk mimo je. Je, vůbec není jako my. No a jsem za to rád. Už si jen tak do naší ulicí. Děkuju vám moc. A nekončíme úplně do ticha. Přátelé, co bychom si udělali jedno společné odpolední fotky?